Ciao, non ti lascio passare. Certo. Dámy dneska úplně totální nátěr, tam to říkají, jo. No, máme tu čistý vzduch, pardon. Tak jsem si to dáme jim tu bombičku, je největší šéfové. I am planting the bomb. Tu máš sračku. Ještě jeden. Tak kde je, ta jo. Není nikde, ty. I do not see them anymore. Nejde, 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 brazo, bazík jeden. I think I heard something. A kačko na ty hajzlíky. Asi se nevzal granát. Granát! Dobré, tak to jsem prošel jak pán teď. Ještě jeden je. Tady je, dívej se. No, vyhrali jsme takhle první. Dářez, tyjo, 2-0 pro nás. Takže, mám to fakt na exporty boty, no. Tuhle, ona docela dost brutálně skáče, to znamená celé nejde. To se zase nezapíná na tím, co? What the fuck? Já se půjčím tady toho šéfa, vole. Vylez ty sračko. Mám tě na mužce. Tak na. Píču se. Aj, to je bazík, ty vole. Hej bracho, pojď, já ho rozteru. Přece to dělám proti tomu. Hej, to není možné. Koko. Dneska se nedaří. Dneska se nedaří. Blending. Co se rád dělat? Check in. Bazíci, tyjo.
tou sejmu. Má to, co chtěl. Tak jo. We will defeat the Mercenaries. Tady jsou puškové zelené, to s ním musíš fakt trefit headshot. Na to kurva. Já je hodně tam, musím. Pozíci. Že hrát proti botům, to je úplně hovno. Kdyby se mi nedojebal internet, vole, tak to hraju po netu, já i největší šéf, ne, musí se to dosrat dneska. Are you there? Kdo jedná, vole? A je ten buzík, vole. To to bylo původ, tak to bylo ne, to přesně, to bylo epická, jo. To se žil. No, kolik... Tak to je moc. Úplně na sebe. Hej, kde je tam? A už jde. Asi kaj jsem zomrel? Já se musím podívat, kde jsem umřel. Hej, hoši, tady. Tady jsem zomrel, tady ležím. Tu je moje zbraň a umřel jsem tady. I am still alive. No co se dá dělat? Já bych chtěl AWP, nice, tak to si pošu. We will make them cry. Pojď. Pojď, pojď, pojď. No tam by se nic. Jo, trefit bych se smohl, kurva. Jo už? Mně se nedaří dneska, vůbec se mi nedaří, vole, to je snad děcí. Dneska jsem to totální bullshit, prostě mi to vůbec nejde. Dneska jedu úplně. Pík. Hoší! Dneska se nedaří. Já to mrdám. Mi se nedaří v ničem. Vůbec se mi nedaří dneska, úplně na sračku, fakt. Je vole. Zase zkusím hodit nějaký sračku. No tak ten vypadá libově. Fakt, kdyby jsme ten, kdyby se nedostal internet, tak se mohli jít kompeťák, ale bohužel, že jako se to zase to... No, to už ne, toto je... Buzík jeden, vole, policejní, žebrácký, vole, obušky, obušek mu vyndem, obušek. What? Zreali? Ty čo? Jdeš prdel. To není možné. To je fajn. To je fajn. Ne, dneska mi to... Ale to prostě zlámíme. No ale trefí. Možná došli jsme na to špičí. Only two men left. Dva proti dvom, vole. Dělejte dupaci, vole. Čo, pojďte. Ten to urychlil, ne? No pojď, vole, třeba to vyhraje, pičo. Jo, dobře, to jsem chtěl. Dobrý, nářez.
zatleskáme, vole. Já jsem chtěl remízu, víš, takže... Čo, co si mám go, go, go! No, to vypadá tak. Zelená. Budeš do mě šít, jo. What do you see? They are not here. To je píču. Já jsem si ho nevšim, kurva, dneska se nedaří. No je jich docela dost, jako věsou. That makes two left. To snad ne. No, prostě to se nedaří, ty vole. Ložem na něj, ty bory. Jaký to bylo? Jo, vole, a vy z toho AVPčka. Louce, to jste měl nějak to blbě natoč. Tady z toho AVPčka úplně teču, to bude nejde. Dobré, ale ten vzhled, vole. Ten hype-based vrpel vypadá fakt dobře, vrpně, luxusek. Čepaj, z toho teču, čum na to, to je zbranička, vrpně, úplně fantastické. Teď se dívám na to, na to se no, z toho bylo z dnešního videa všechno, takže se mějte, no, kdy let zpěvá, zdraví, sdílejte, lajkujte, a je to...